V dnešním videu se podíváme na 10 nejsilnějších klanů. Předtím, než začneme, bych chtěl poděkovat členům a všem, co koukáte na má videa. Díky moc. A Při narození jsou členové klanu nabízeni jako hnízdo pro speciální plemena hmyzu. Hmyz se usadí těsně pod kůží a začne žít s hostitelem v symbioze. Hostitel poskytuje hmyzu úkryt a umožňuje mu živit se čakrou. Na hmyz plní příkazy, což umožňuje uživateli provádět techniky podobné ninjutsu. Teď se podíváme na některé druhy hmyzu. Bikouču: ohrožený druh, který má neuvěřitelný čich, dokonce silnější než pes. Kidajču: je používán jako parazit. Hmyz je zpočátku malý, ale pokud je vybaven nesprávnému množství čakry, začne požídat maso, což způsobí rychlý růst do obrovských rozměrů. Rinkajču: jedovatý hmyz, který mají k dispozici jen vybraní členy klanu. Hmyz ničí buňky cíle a způsobí nesnesitelnou bolest. Nejznámějšími členy jsou šipy, šino a torune. Nara: Charakteristickou schopností klanu Nara je schopnost manipulovat se stíny. Členové klanu bývají velmi inteligentní. Nejznámějšími členy jsou Shikamaru a Shikaku. Akimiči Techniky klanu mají kořeny v manipulaci s a velikostí. Členové mají velkou fyzickou sílu a poměrně velké množství čakry. Většina technik, které používají, rychle spotřebovávají čakru. Z tohoto důvodu jsou akimiči často unavení a hodně jedí, za účelem doplnění čakry. Klan má k dispozici tří barevné kuličky, které slouží k přeměně přebytečných tuků na čakru. Nejvíce známí členové jsou Choji a Chozo. Hatake. I když toho není příliš známo o klanu Hatake, jsou jeho členové velmi nadaní a inteligentní ninjové. Hlavně je známo, že vynikají v Kenjutsu. V klanu nalezneme Kakashiho a Sakuma. Většina členů klanu Hyuga probudí během svého života do Jutsu Byakugan, Kekej Genkai, které jim rozšíří zorné pole, schopnost vidět přes objekty a dokonce i tok čakry. Klan Hyuga jsou potomci o z rodu Hamury. Klan má několik velmi silných ninjů, jako jsou Hizaši, Hiyashi, Hinata, Neji a Hanabi. Sarutobi Klan vyprodukoval několik velmi silných ninjů, jako je třetí Hokage Hiruzen, Konohamaru, Mirai a Asuma. Členové jsou velmi silní v ohnivých a shurikenových technikách. Senju Klan byl jedním z hlavních klanů, který založil Konohu. Dokonce třem členů se podařilo se stát se Hokagem. Hashiramovi, Tobiramovi a Tsunade. Klan je velmi schopný v ninjutsu, taijutsu a genjutsu, což je přesný odkaz na jejich jména, protože Senju znamená tisíc dovedností. Uzumaki Byl klan v zemi víru. Členi klanu jsou proslulí červenou barvou vlasů a mají neuvěřitelné zásoby čakry. Největší schopností klanu jsou pečetící techniky, které ovládají dokonale. Na jejich počest nosí ninjové v konoze jejich znak. Nejznámějšími členy jsou Kušina, Naruto, Nagato a Karin. Uchiha Klan Uchiha je nejsilnější klan v Konoze, hlavně díky Sharinganu. Sharingan jim umožní vidět čakru, kopírovat techniky a vyvolat genjutsu. Do jutsu se může vyvinout Mangikyo Sharingan, který umožní uživateli používat jedinečné techniky, jako je Amaterasu a Kamui. Uchihové jsou nadání na boj a dokonale ovládají uvolnění ohně. Otsutsuki Klan nebeských bytostí Často označovaně jako mimozemšťanů. Ocucuky jsou jako parazité. Prochází vesmírem a hledají život, aby uskutečnili vůli ocucuky. Všichni ocucuky mají alespoň jedno do Jutsu. Nejrozšířenějším je Byakugan a Rinnegan. Někteří ocucuky mají také jedinečné do Jutsu. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud byste chtěli probrat některý klan více do detailů, nezapomeňte se zmínit v komentářích. Já se na vás budu těšit v dalšího videa a zatím. Ahoj!